Kamerou jsme si udělali procházku po několika dětských hřištích Příbrami, protože téma jejich čistoty a bezpečí patří mezi častá témata nejen při rozhovoru maminek. A jak je na tom Příbram? Před rokem 1998 bylo v Příbrami 108 pískovišť, nyní jich je celkem 11 režimu CDH, neboli centrální dětské hřiště. Znamená to, že jsou oplocená, mají provozní řád, jsou vybavena mobilním WC, pískoviště jsou opatřena plachtou. Další nejsou považována za pískoviště. Dále pak spravuje město Příbram přibližně 10 dalších míst osazených herními prvky z dotací v rámci revitalizace a dalších 56 historických dětských hřišť na dožití. Ta jsou vybavena původními houpačkami a průleskami ze železa, které nevyhovují dnešní normě a nesmí být znovu renovována. Dětská hřiště spravují technické služby města Příbram, proto směřovaly další otázky na jejich pracovníky. Pověřený zaměstnanec ráno tato centrální hřiště odemyká. Odpoledne toto provádí městská policie Příbram. Přitom kontroluje například přikrytí pískoviště plachtou, čistotu a v letních měsících i sekání trávníků v prostoru hřišť. Písek se zde vyměňuje jednou ročně, v případě potřeby i častěji. S psími exkrementy se údajně na hřištích nesetkávají. Hygienické, mikrobiologické ani jiné rozbory se neprovádí. Dle vyjádření technických služeb je výměna ekonomičtější, protože jeden rozbor vyjde na více než 2000 korun. Jeho výsledky navíc mohou být po několika dnech nepodstatné. Příležitostně reagují technické služby na zavolání občanů, kteří využijí informačních tabulek z telefony a oznámí na dispečing případné závady. Jejich podněty jsou vždy vítány a pokud možno obratem řešeny týžden během pracovní doby.